lidi, zdraví vás Manekín a tohle bude můj single player let's play. Připomeneme si to třeba let's play a seed si dáme jaký třeba Manekín generátor. Jo, to se zapneme, Dune a create new world. A asi nevybuduje terén, řeknu vám jednu věcečku. Předem. Save vám nedám. Jestli se to vůbec někdo podívá, ne, save nedám. Možná na speciální přání a možná za něco. Kicks, ty vole. Sorry, tak to byl Kicks, jo, dobrý. Ale tak to bude masa. Takže začneme s klasickýma kravinama, těžení stromů. Já těžím stromy tak, že se tak prostě natěžím pár kmenů a seberu se springy. Potom si udělám stromovou farmu a je to v pohodě. Tak mi teď jde hlavně o jednu věc. Natěžit nějaký potřebný dřevo. Hele čuně, ježmaré, s tobou i ovce, to bude šťastné. Nemám moc velký zkušenosti. A jsem vareza. Asi bude mě čekat nějaký profíctví, jako třeba od, jestli znáte nějaký profil let's playery. Ne, já takhle 100% nebudu. Já budu rád za 100 shlédnutí, třeba za 3 odběratele. To budu úplně šťastný lidi, jo. Tenhle ten kanál patří mně, hráči Cirkris 20 a koláči a hráči ještě jménem jsme takový cvoklouši, jsme kamarádi a to hrajeme v Minecraftu tak pro zábavu, nechceme být nic maxi. Takže nás klukama napadlo, že prostě začneme točit a ne, protože nás to baví, děláme to, protože nás to baví, ne kvůli nějaký slávě nebo něčemu. Myslím, jsem jediný, kdo teď, nemám ho koupený, plánuju si ho koupit, ale přes jeden program si taky to všichni schodím do jednoho těch hodně videí a vy to budete mít menší málo doma, ale doufám, že to vydržíte, jestli se vám tady podívá. Ten kanál se založil včera. Včera jsem točil 30 vteřinový video. A včera večer, nebo v jeden program, který se jmenuje Movie Maker, a přes něj to dokážu schodit všechno do jednoho. Sorry. Mě teď někdo píše na Skype, tak já tapnu video. Ne, netapnu, vyřeším to ve chvíli. Ono se to video stejně za chvilku takhle, takže to pohodě. Vy jenom počkat, pro vás to nebude nic, takže já se nevím, co vyřídím. No, nic nevyřídím. Jo, dobrý, jsem tady, já jsem se to potřeboval vyřídit na Skype, vy jste nic nepoznali, takže je to v pohodě. Jo. V novém updateu Minecraft 1.1 není to žádná nová verze, to bych vás oklamal, měli byste nějaký zase, že on řekl tohleto a tohleto takhle, je to tak, že noč a Job, nebo já nevím, jak se to vyslovuje, tak vydělali jakoby update do té 1.0. 1.0 je finální verze, takže už žádná jiná verze nebude. Oni tam přidávají různé updaty, třeba v tom novém je teď, že obcím dorůstá vlna a tak dále. Já teď jenom, jo. Obcím dorůstá vlna a
že když osekáte listy, tak z nich můžou spadnout i jabka. Ale to teď řešit nebude, teď se věnujeme single player let's play. Můžete mi říkat lama, že to všechno těžím rukou. Určitě vlastně to je dobrý nápad. Nechtějí vulgární. Kde jsem sídlen, no. Tady se tady pláču krátce. Nejsem ta lampa, která to těží dřevem, teda dřevěný střechu. Takže já se teď jdu kámen a jestli to chcete vidět, tak nevím, ale já nevím, jestli mám. Jo, v pohodě, nechám to, teď sorry. Nechám natáčení, abyste mi neřekli, že se to givnu. Protože si mu nesnášel. Já znám lidi, kteří točí let's playe, třeba ničeho natěží hodně. A v těch komentářích hned. Hej, ty jsi to givnul, to není fér. Příště to těž na videu. Sorry lidi, ale tak já to dál budu těžit, to se není nadále. Ale já nechápu to, vy se okrádáte o ten čas. Místo toho byste mohli mít další video. Tak prostě, ne, ty si to givnul, takovýhle ty kec. A nevím, jestli ostatní budou točit single. Koláč teď plánuje, nevím, jestli, on to asi teď točí Assassina. Jsem mu chtěl pomoct s Prapsem, ale on má Windows XP, já mám 7 a on to tam má jinak, takže nevím, jestli to natočí. Každopádně, kdyby to tam nebylo, tak to točí. Můžete se na to těšit. Takže jdeme těžit. Já se tady... Ne, dobrý. Jo, mám 29 kodů, to je mohu stačit. Takže, co se chce udělat? Tyčky, teda sekírka a to je to zavím stačí. I ten těžit z tebe. Vezmu si krafťák s sebou, protože jsem určitě nevrát. Koukej, když si to teď mi chvilku došla řeč. Tak. Jo. Tady máme prasátko. Já jsem blbec. Klidně mi to napište do komentů, že jsem se zapomněl vyrobit kravičky, dáte umřít. Sorry, mě to také furt blbne. Tak pojď ty kravičky. Ve verzi 1.9 pre-release nejdřív plánové, že to bude 1.9 a zase beta. Ale nakonec toho udělali finální verzi 1.0 nebo 1.0. To je jedno, jak tomu řeknete. 1.9 pre-release vám budou ukážu. Tam jste třeba... to je nikde popíš nemám. Jo, dvoje tam třeba v tom pre-releaseu, tam se třeba vzali léky, tam se třeba chtěli vzít léky a spadl vám a dostali jste z něj úplně mixture level, nedal se to bohužel, že to až nedostalo. Takže vy se jich budete, no už je nebudete, to jsem se načnula. Já jsem chtěla, že se jich budete dát pre-release, tak se vám může stát něco takového, ale to si uvědomil, že žádný pre-release už nebudou. Jde do finální verze. Jestli budete něco chtít... Hele, to jsou zrovna ty letní, tak... Já teď zabiju krabičku a ukážu vám to. Jo, podívejte se.
Takže to je pro dnešek všechno, teda pro tento díl všechno a uvidíme se u příštích videí. Dobrý, Majakin, zdar.